Co si myslíte, že se stane s Andrejem Babišem, pokud nevyhraje prezidentské volby a nestane se prezidentem? No tak vzhledem k tomu, že on říká, že je zabejčený a vždycky jako se snaží za každou cenu prorazit jakékoliv dveře, tak já jsem přesvědčen o tom, že pokud mu zdraví dá, tak ono on to nevzdá, a když se nestane prezidentem, tak bude usilovat o to, aby je jeho hnutí ano 2011 zvítězilo v příštích parlamentních volbách. A možná se dočkáme toho, že bude usilovat zase o postpremiéra.